Monika Latka, číslo 14. Halingová Lucie, číslo 2. Renata Burešová. Dámy, já vás poprosím krok před. Poprosím vás, libovolná čelní póza. Pro všechny. Vpravo bok. Pro všechny. Vpravo bok, zády k podlotě, prosím. Děkuji. Vpravo bok. Děkuji. Čelem k porodě, prosím. Dámy, poprosím vás, libovolná čelní póza. Děkuji. Libovolná póza z boku, prosím. Děkuji. Zády k porotě a libovolná póza ze zadu, prosím. Děkuji. Čelem k porotě, prosím. Libovolná póza. Čelem k porotě. Čelem k porotě. Libovolná póza ze zadu, prosím. Děkuji. Celá kategorie můžete se odebrat do zákulisí, přelézt, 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 přel